Spartakovo povstání otroků probudilo a vzedmulo sílu chudých a utlačených. Ale přesto nakonec zvítězila moc peněz. Nejdestruktivnější silou v Římě je narůstající chamtivost, která zamořila jeho politiku. Chtivost pomoci dosáhla úrovně horečky, když tři muži spolu soupeří o absolutní nadvládu v Římské republice. Jenom jeden odejde jako vítěz a už se ho chystají zkorumpovat. Pocty, bohatství. A jméno, které bude v historii rezonovat jako pravzor bezohledné ctižádostivosti a tyranie. Julius Caesar. Řím. Vzestup a pád impéria. Julius Caesar. Je polovina prvního století před Kristem a demokracie v Římské republice se hroutí. Je to doba nepokojů a s násilím spojených politických otřesů. Lidé viděli krev a smrt každý den. Vražda byla asi stejně tak důležitá jako hlasovací urna. Násilí nemělo být způsobem, jak řešit velké politické problémy, které určovaly další směřování říše, ale násilí plodí násilí. A Řím upadl za času Cezarových téměř do stavu anarchie. Byla to těžká doba, v níž mladý Julius Caesar vyrůstal. Když mu bylo asi 16, jeho otec zemřel a Caesar pochopil, že se bude muset trvát o své místo. Julius Caesar zdědil nejznamenitější rodové jméno a historii, jakou jen Říman mohl mít. Ale tou dobou, kdy se narodil, v roce 100 před Kristem, jeho rodina nebyla tak bohatá a vlivná, jak legenda vypráví. Julius Caesar chtěl znovu obnovit lesk a slávu svého rodu a jeho vedoucí pozici, které jeho předkové podle vyprávění měli. Byl ještě mladík, když odplul studovat na ostrov Rodos a cestou byl unesen piráty, kteří za něj chtěli získat výkupné. Jeho únosci byli největší piráti a obchodníci z otroky ve Středomoří. Caesara zajali a drželi kvůli výkupnému. Zabralo určitý čas, než rodina dala dohromady potřebné peníze, a tak Caesar strávil v ležení pirátů dost dlouhou dobu. Caesar se nedal. Obstál tváří v tvář těmto vrahům a zlodějům. Dokázal, že stojí za víc, než kolik jeho únosci požadovali. Caesar není běžný obyčejný Říman, nenechá se zastrašit. Piráti byli pro aristokratickou společnost velkou hrozbou a Caesar ukázal, že i když je dokonce přímo vystaven této největší hrozbě, je nad ní povznesen. Nakonec byl Caesar osvobozen a piráti předáni římské justici. Po odsouzení byli ukřižováni a jejich těla nechána jako potrava ptáků. Caesar dospěl v muže a nyní kolem roku 65 před Kristem je jako třicátník, již zkušený voják, vyslán do římské provincie Hispánie, aby potlačil nebezpečnou skupinu povstalců. Je to právě zde, kde prokazuje své dynamické vůdcovské schopnosti a charisma, které ho provází celým dalším životem. Caesar dokázal komunikovat s lidmi každé společenské úrovně a postavení. Mohl být přátelský k obyčejným vojákům, protože předvedl, že má stejnou odvahu, kuráž a vytrvalost jako oni. A rovněž tak právě zde si Caesar začíná budovat svou vojenskou pověst. Jestliže jste příslušníkem elity a ukážete odvahu a jasný úsudek i schopnosti na bojišti, získáte díky tomu v Římě určitý politický vliv. Po svém návratu do Říma Caesar vstupuje do politiky, využívá své závratné popularity při pokusu zvítězit ve volbách a získat úřad konzula. Být konzulem znamenalo zastávat v Římě nejprestižnější pozici, s tím přicházela nejen lukrativní funkce správce určité římské provincie, ale i vojenské velení legiím, které tam byly posádkou. Caesar byl rozený politik. Julius Caesar byl nepřekonatelný ve své schopnosti rozumět si s lidmi a předělávat je k obrazu svému, ale byl také jedním z největších spisovatelů a veřejných řečníků.
Cezar vás dokázal přimět udělat to, co si myslel, že byste měli udělat jen tím, že s vámi promluví. Mezi jeho obdivovateli je Marcus Brutus, syn jeho milenky. Rychle se stává Cezarovým oddaným chráněncem. Brutus se inspiruje populistickou kampaní svého učitele a rádce a jednoho dne sám vstupuje do politiky. Cezarova kampaň na úřad konzula mu získala mnoho příznivců. Ale tím, že se obrátil na obyčejné Římany, ztratil pro změnu podporu konzervativních aristokratů. Cezar se sám záměrně etabloval jako člověk, který se pokusí změnit systém vlády a stal se skutečnou hrozbou pro konzervativce, protože vypadal jako někdo, kdo reprezentuje změnu. Na každý pád vystupuje jako jejich pravý protiklad a není toho mnoho, co proti němu konzervativci mohou podniknout. Přesto, i když je Cezar zvolen římským konzulem, konzervativní senátoři mu mohou odepřít jednu věc, kterou chce a kterou nejvíc potřebuje. Funkci správce provincie, která přináší zisky. Galie. Cezar zoufale potřeboval peníze. Byl tak zadlužený, že doslova musel před svými věřiteli utíkat. Všechny Cezarovy finanční potíže by skončily, kdyby senát vyhověl jeho přání ohledně správcovství provincie Galie. Pro Cezara bylo naprosto rozhodující získat Galii, kterou by mu jako provincii přidělili. Pokud by měl v Galii úspěch, mohl by získat spoustu peněz od nepřátel, které by zajal, prodal do otroctví a také z kořistí, kterou by získal. Je podstatné, aby Cezar zvítězil ve volbách a stal se správcem Galie. Vypracoval plán, aby si zajistil svou pozici. V římské politické aréně plné brutality člověk nemohl bojovat sám. Cezar zorganizoval schůzku se dvěma nejmocnějšími muži republiky. Jedním byl jeho dávný přítel Crassus, nejbohatší muž v Římě, který hradil veškeré Cezarovy politické kampaně. Tím druhým byl nejoslavovanější generál Gnaeus Pompeius Magnus, Pompeius Veliký. Šikovně a rafinovaně, jako gladiátor v aréně, Cezar přesvědčil Krasa a Pompeja ke spolupráci, což mu dopomohlo vyhrát volby a kontrolovat senát. Cezar byl skutečně třetím nejdůležitějším mužem. Vojensky se dosud neprosadil tak výrazně jako Pompeius a nebyl tak bohatý jako Crassus. Ale Cezar měl takový zápal, takovou auru, takové charisma jako nikdo jiný. Toto mimořádné spojenectví začalo být známé jako triumvirát. Triumvirát měl takovou moc, že získal prakticky kontrolu nad politickým aparátem. Byl schopen propůjčovat úřady podle libosti a samozřejmě to povede k tomu, že politická svoboda, tak žárlivá střežená aristokracií, bude držena na uzdě. Aby spečetil dohodu, Cezar navrhuje sňatek mezi svou dcerou Julií a Pompejem. Sňatky, zvláště mezi římskou aristokracií, nejsou ani tak o vzájemné lásce mezi manželi. Spíše jedna rodina vstupuje do manželského svazku s druhou a ženy jsou jednoduše symbolem a důkazem té směny. Se svou nově vytvořenou politickou mocí Crassus a Pompeius manipulují systémem. Cezar vyhrává volby, stává se konzulem a ti dva získávají nesmírnou moc pro změnu daňového systému a přidělování půdy. A pak Cezarovi, který to všechno zařídil, udělují velkolepé pověření. Pětileté funkční období správce ne jedné, ale dvou provincií v Galii. A za nimi celý kontinent, který je možné dobít. Cezar se vydává na sever, aby hledal slávu a bohatství. V té samé době zoufalé a hladové hordy barbarů vyrazily na jih a připravovali se napadnout římské území. Směřovali přímo proti Cezarově armádě. Těchto 300 tisíc barbarů, známých jako Helvéti, se vydalo hledat novou zem, kde by se mohli usadit.
třeba násilím, bude-li to nutné. Z důvodů, které se asi nedozvíme, možná kvůli válkám, dali se barbaři ze severu směrem na jih, se vším všudy, co měli, muži, ženy i děti. Tohle Cezar nedovolí. Podél břehu Róny Římané rychle vytvořili bariéru, zeď 18 mil dlouhou. Helvéti nemohou projít. Místo toho musí projít zemí kmen Haedů za hranicí říše, ale to představuje problém. Cezar nemá žádnou pravomoc vést svou armádu mimo římské území. Aby získal kořist, otroky a nová území, po kterých kdy chtí, musí přesvědčit senát, že nemá na výběr. Musel barbarům postavit do cesty hrozbu monumentálních rozměrů. A tak se stalo, že se helvétům podařilo splnit roli, kterou jim Cezar určil. Cezar poslal do Říma zprávu o této nebezpečné skupině divochů na pochodu a začal je pronásledovat v domnění, že budou snadným cílem. Brzy zjistil, jak se mýlil. Helvéti se nenadále rozptýlili do lesů a útočili ze zálohy na Cezarovi zadní boje. Skupiny helvétů měly pevnou vojenskou infrastrukturu, byly ozbrojené, měly vojenskou organizaci, členili se do útvarů schopných se ubránit. Nehledě na zmatek, který to vyvolalo, Cezar okamžitě vybral nejlepší bitevní pozici, svažité úbočí, kde rozvinul své jednotky. Věděl, jak rozmístit své muže, aby měli největší naději na úspěch. Také velmi málo riskoval. Měl tendenci vymezit si smělé cílové pozice v případě své převahy v boji, ale vždy také pozice nepřátel, pokud by se boj pro jeho jednotky nevyvíjel dobře. Jistě si svou naprostou početní převahou, helvéti zaútočili na kopec, kde své pozice zaujali Římané. Bitvu popsal sám Cezar. Z našeho vyvýšeného postavení jednotky snadno narušily falangy nepřítele. Všichni mí muži se svými oštěpy probodali překrývající se galské štíty a tím jsme přinutili nepřítele štíty odhodit. Pak jsme vytasili meče a zúčtovali s nimi. Stručně řečeno vypadá to, jako by Římané využili své vojenské převahy, ale helvétové Římany převyšovali počtem mužů pětinásobně. V roce 58 před Kristem kruté hordy barbarů, kmene helvétů, zaútočili na Římany. Napadli ze zálohy jejich zadní boj a přinutili Cezara bojovat. Hrůza a zděšení cloumali římskými liniemi, když barbaři zaútočili. Jsou vyšší než Římané, řvou z plných plic, připraveni s nimi hromadně zúčtovat, zjevně v záchvatu šílenství. A co může být hroznější, než se snažit bojovat s někým, o kom si myslíme, že se pomátl? To je šílené. Ačkoliv je nepřítel početně hrozivě převyšuje, Římané kontrolují nejvyšší místo krajiny. Když se výsledek bitvy pomalu obrací v jejich prospěch, nikoho nešetří a zabíjejí helvéty, jako by je chtěli vymazat z povrchu zemského. Genocida je pravděpodobně v tuto chvíli přijatelná a dokonce výhodnější. Protože pokud to chcete vědět, v Itálii by mohlo být 200, 300, 400, 500 tisíc Germánů po Spartakově povstání, když jsme viděli, co masa otroků dovede udělat z Itálii. Lepší metoda bude jednoduše je úplně vyhladit. Ale ti, co přežili, uprchli. Zkušený manipulátor Cezar rozvířil přízrak invaze Germánů, aby získal všeobecnou podporu pro svou válku. Konzervativci v senátu mají podezření, že skutečné nebezpečí spočívá v Cezarovi samotném. Dokonce v něm spatřují hrozbu pro jeho spojence Pompeja.
Cezar začíná vypadat jako někdo, kdo zaujme Pompejovo místo, co by vedoucí osobnosti v Římě. A samozřejmě rozdíl mezi Cezarem a Pompejem je v tom, že Pompejus podporoval status quo, zatímco Cezar se jej vždy snažil změnit. Město je plné napětí. Konzervativci se snaží přesvědčit Pompeja, aby přerušil styky s Cezarem. Je ale příliš pozdě. Pompejová nová manželka Cezarova dcera velkého generála zcela okouzlila a uchvátila. Pompejus byl tak zamilován do své mladičké nevěsty, že začal zanedbávat politiku, aby mohl trávit všechen čas s ní. Brával svou mladou lásku na dlouhé cesty, během kterých navštěvovali všechny nejkrásnější zahrady a parky v Itálii. Pompejova velkorysost a projevy štědrosti zahrnovaly nejen Cezara, ale i celou jeho širší rodinu. Také Cezarova chráněnce Marca Bruta. Jako výraz přízně Pompejus udělil Brutovi lukrativní úřad v jedné z východních provincií, což umožnilo mladému aristokratovi postoupit v politickém postavení, stejně jako kdysi jeho učiteli. Když Pompejus ochraňuje Cezarovy zájmy v Římě, Cezar obrací svou pozornost k fámám o invazi do galského království Haedů. Střední Galie, kde žili Haeduové, to byl tichý a idylický kraj, který nebyl zvyklý na násilí. Většina lidí nebyla pro většinu roku zapojena do vojenských akcí. Většinu času se obyvatelé zabývali zemědělstvím, stavěním domů, tkaním oděvů, výchovou dětí a tak dál. V roce 58 před Kristem vzal mír za své, když Cezar oznámil, že desítky tisíc barbarských bojovníků Svébů, vedených obávaným válečníkem Ariovistem, zaplavili území Haedů. Ariovistus se stal v představách Římanů podstavou, řekněme srovnatelnou se Saddámem Husajnem. V pojetí Římanů je vybaven zbraněmi hromadného ničení. Má hrozivě krutou armádu, která vyvolává vzpomínku na vůdce barbarů z dřívějších dob. Proslýchá se, že potlačí římské spojence zleva, zprava i uprostřed, aby tak mohl zaútočit přímo na prestiž Říma. Takový akt agrese podle Cezara nesmí být tolerován. Cezar se dovídá, že Ariovistus plánuje zřídit si svou základnu v opevněném městě Besançon. Proto se svými muži okamžitě pochoduje přes Galii, aby se s Ariovistem střetl. Proslulý antický životopisec Plutarchos. Celá armáda volala po boji, když muži následovali Cezara do tábora pouhých 20 mil od nepřítele. Jak se římské legie přibližují, očekávají barbaři od svých pohanských bohů radu. Germánská svébská armáda Ariovista, podobně jako každá armáda v období antiky, měla své kněze, jasnovědce a šamany. V tomto případě ženy, které, jak se věřilo, mají schopnost komunikovat s bohy. Když nastal čas bitvy, kněží, věštci a jasnovědci byli dotázáni. Říkají bohové, že nemáme zakázáno teď bojovat? Zbraně, voda, dráhy hvězd, to všechno může přinášet poselství od bohů. S pomocí svých totemů jasnovidci věští, že Ariovistus nezvítězí, bude-li bojovat předtím, než měsíc bude ve fázi novy. Do té doby musí zůstat na místě. Je to určitý druh špionáže, na které závisí výsledky bitvy, a tato informace si našla cestu k Cezarovým uším. Národy starověku brali tato těžko srozumitelná poselství od bohů velmi, velmi vážně. Cezar věděl, že pokud by přinutil barbary k bitvě v době, kdy si myslí, že jim bohové přikazují nebojovat, že by to pro něj byla velká psychologická výhoda. Zdá se, že samotní bohové ukazují Cezarovi cestu a on se chopil své příležitosti. Cezar vysílá své síly přímo proti opevnění Germánů a vyděsí je a zostudí a nakonec přinutí Ariovista, aby proti své vůli vyvedl jednotky ven z opevnění k boji.
Germáni budou bojovat se strachem ve svých myslích. Neměli bychom válčit. Bohové nám řekli, abychom proti Cezarovi nešli. Cezar využívá svoji výhodu a útočí. Cezar nemá žádné výčitky svědomí, co se týká fyzické likvidace velkého množství lidí, a tak se vychloubá, že v bitvě proti Ariovistovi zabil 80 tisíc Germánů, včetně dvou válečníkových manželek a jedné z jeho dcer, tu druhou zajal. Samotnému Ariovistovi se podařilo uprchnout, utekl do Germánie. Nechal tak Cezara, aby se stal novým pánem Galie. V roce 58 před Kristem Julius Cezar zmasakroval desítky tisíc divokých germánských bojovníků. Jejich vůdce Ariovistus z bitvy utíká a vydává tím Římanům germánské državy v Galii. Nyní, tak jak to plánoval už dlouho předtím, má Cezar volné ruce k anexi celé Galie. Vyhlašuje, že přichází jako osvoboditel, ale přesto někteří Galové vládu Římanů nevítají. Stinnou stránkou byla ztráta politické nezávislosti, ale tohle by nevadilo některým lidem z elity, konkrétně vůdcům, ti měli všechny politické a materiální výhody, ale jak víme z pozdějších poměrů v Římě a kdekoliv jinde na světě, mnoho lidí se nerado podřizuje vládě cizinců. Po dobu následujících 3 let Cezar setrvává v pozici protektora, ochránce. Nejenže si podrobil galské kmeny na severu a západě, ale rovněž jako první Říman překročil Rýn a kanál La Manche, aby dobyl Německo a Británii. Zpráva o záboru území bojem, kterou Cezar pohotově odesílá, je kombinací sebechvály a zpravodajství. Ačkoliv obklíčeni tisícovkami místních obyvatel, mí muži se bránili s nejvyšší možnou statečností po více než 4 hodiny. Zabili množství Britů za cenu jen pár našich zraněných. Hned, jak se na obzoru objevila naše jízda, nepřítel odhazoval zbraně a prchal, přičemž utrpěl velmi citelné ztráty na životech. Je to, jako by vás vtáhl přímo do svého vojenského tažení. Pro Římany bylo čtení Cezarových zpráv a zápisků jako dobrodružná četba o průzkumných cestách, protože běžní Římané nikdy nebyli v severní Galii nebo v Británii. Takže pro Římany byly jeho příběhy obzvlášť vzrušující. Cezarovy zprávy a zápisky jsou jedny z nejpozoruhodnějších politických dokumentů, které se ve světových dějinách dochovaly. Byly zamýšleny jako ospravedlnění akcí, které mnoho Římanů považovalo za zcela nelegální a skandální a bylo možné je omluvit jen jejich úspěšností. Dokonce Cezarův chráněnec Marcus Brutus studuje ty zprávy se vzrůstajícím zájmem. Mezi Cezarovými výmluvnými řádky si všímá jeho chamtivosti a přehnané ctižádosti. Lidé si zčista jasna začínají uvědomovat, že Cezar nashromáždil ohromné bohatství a stojí za ním mimořádně silná armáda. Utrácí spoustu peněz, aby si koupil podporu všude na Apeninském poloostrově. Brutus je znepokojený kvůli jeho politické pozici. Mocnější Cezar znamená slabší aristokracii. Konzervativní vůdci slavnostně slibují, že Cezara zastaví. Horní vrstva Římanů se nejvíc obává toho, že jeden z jejich příslušníků zapomene na svůj původ a přidá se přímo k lidu, bez podpory a schválení vládnoucí třídou. Římané se vždy báli, že by někdo mohl zvrátit status quo, který byl příznivý k zachování jejich majetku a postavení. Aby zamezil rostoucím problémům, Cezar musí požádat o protislužbu svého dávného spojence Krasa. Krasus jako jeden z mála nemá strach Cezarovi vzrůstající popularity. Jeho vlastní mimořádné bohatství ho izoluje od nerozhodnosti a váhavosti politiků. S pomocí úplatků a úskoků se mu podaří překazit plány Cezarových nepřátel a získat pro sebe opět hodnost konzula a první vojenské velení po téměř 20 letech.
Zatímco snil o věčné slávě, Krasus zamířil na východ, aby napadl království parthské. Zemřel však napaden ze zálohy. Cézar tak ztratil svého nejmocnějšího ochránce v Římě. Přibližně v té samé době Cézarova jediná dcera Julie zemřela při porodu. Její manžel Pompeius, Cézarův druhý ochránce, je zdrcen. Dítě zemřelo o pár dní později. Pompeius byl zlomený žalem a ztráta jeho milované mladé manželky a dítěte zničila jeho spojenectví s Cézarem. Přemohly ho emoce a Pompeius se s Cézarem rozešel. Triumvirát se rozpadl. Krasus je mrtvý, z Pompeja a Cézara jsou teď nepřátelé. Kostky pro konečnou konfrontaci jsou vrženy. Politické obavy narůstají. Stoupenci obou mocných mužů podněcují nepokoje v ulicích. Jedna strana je odhodlána zničit tu druhou. Řím byl v politickém zmatku. Násilí se stalo normou. Na ulicích proti sobě v pouličních střetnutích bojovali znepřátelené gengy. V chaosu a vyvolaném zmatku budova senátu, toho sídla a symbolu vlády Říma, vyhořela do základu. Situace ve městě je zoufalá. Vrátíme-li se zpět do Galie, i tam se situace vyvíjí pro Cezara nebezpečně. Charismatický vůdce galského kmene Arvernů, Vercingetorix, ze své domoviny v Averně nabádá Gali ke sjednocení proti Římanům. Vercingetorixův plán je radikální. Spálit všechny zásoby, každičkou stodolu plnou obilí a každý kousek píce pro dobytek. Pak obklíčit opevněná města v kopcích a vyhladovět Římanů. Protože jejich usedlosti hoří v plamenech, léčebné prostředky a náprava se musí Galům jevit stejně špatné jako sama nemoc. Přesto jejich sebeobětování udivuje a burcuje Říma. Vercingetorix se snažil zničit logistiku římské armády. Musel být obrovský problém ty lidi jenom nakrmit. A čím dále Cezar proniká na cizí území proti Galům, tím delším se stávají jeho zásobovací linie, tím snažší bude je přerušit a vyhladovělého nepřítele přimět ke kapitulaci. Zásoby potravin prudce klesají a Římané budou mít pouze dvě možnosti. Zůstat a hladovět nebo ustoupit. A Cézar nikdy neustupuje. V roce 52 před Kristem odvážný bojovník jménem Vercingetorix vyzval všechen svůj lid, aby povstal proti Římu, spálil stodoly a zásoby jídla. Na konci zimy museli Římané volit mezi hladověním nebo vítězstvím. Ale nyní, když přišlo jaro, Cézar vyzval své vojenské jednotky, aby se vzpamatovali a znovu zaútočili proti Vercingetorixovi a jeho lidu. Mezi Cezarovými podřízenými je jeden, který požívá jeho velké důvěry. Je to Marcus Antonius. Marcus Antonius měl také hodně energie. Byl to velmi statečný voják. Přišel k Cezarovi s mnoha zkušenostmi z bitev. Je to přesně typ člověka, kterými se Cezar rád obklopuje. Zaútočili na Gergovi, kde se Vercingetorix a jeho lidé zuřivě brání. Bitva je brutální. Cézar unikne smrti jen o vlásek, když bojuje bok po boku svých mužů, ale bitva je fiasko. Mezitím se politická situace v Římě pro Cezara ještě více zhoršuje, protože jeho nepřátelé získávají větší moc. Konzervativní senát prohlašuje Pompeja za jediného konzula a svěřuje mu armádu. Pak, aby Cezara ještě více zranil, Pompeius odmítne nabídku dalšího pokrevního svazku s Cezarovou rodinou.
Místo toho se ožení s mladou vdovou Kornélií, dcerou senátora Metela Scipiona. Pompeius chce pravděpodobně vyvážit Cezarovu vzrůstající prestiž. Po léta těžil z jeho zásluh. Většinu času byl v Římě a tak možná chce jednat opatrnicky. V rozhodném okamžiku nevsadit vše na jednu kartu proti Cezarovi. Poohlíží se po politických spojencích v řadách aristokracie. Pompeius si dokonce vymohl na senátu, že jeho nového tchána jmenoval spolukonzulem. Svou zradu Pompeius završil tím, že se z pozice Cezarova přítele a příznivce přesunul do tábora konzervativců. Musí zachránit Galii nebo úplně ztratit tvář. Pronásleduje Vercingetorixe a jeho armádu do opevněného města Alesia a přikáže svým mužům vykopat dvojité zákopy. Jeden zákop, aby udržel obránce Alésie uvnitř, druhý, aby udržel jejich posily mimo. Zbudovali skvělou obranou stavbu. Začali tím, čemu muži říkali stimly, neboli oštěpiči silné tyče, zakončené háky, které zapustili do země. Pak postavili něco, čemu žertovně říkali lilie. V jamách, přibližně 3 stopy hlubokých, byly umístěny kůly, vyčnívající nad povrch asi 3 palce. Byl to fenomenální nápad a přitom zbudován krumpáči ve svižném tempu rozhánějících se paží se spoustou ohýbání zad a přenášením hlíny v proutěných koších. Musíte si představit asi 15 000 chlapů, jak celé dny kopou, nevíte nic než jen ohnutá záda. Protože se zásoby tenčí, Vercingetorix a jeho lid hladoví a propadají bez naději. Pro Galy, kteří byli v Alésiu, byla situace kritická. Došly jim potraviny. Ale právě ve chvíli, kdy si myslel, že se Galové vzdají, se vyplnila Cezarova noční můra. Celá Galie povstala, aby bránila obyvatele Alésie. 200 000 nových odpočinutých válečníků, barbarů, pochoduje na Římany. Galové jsou relativně dobře organizovaný protivník, dokáží shromáždit hodně lidí a dají je dohromady relativně rychle. Vidíme, že při obléhání Alésie se Cezar z postavení obléhajícího dostal do role obléhaného. Když dorazili posily, Vercingetorix se nakonec vyřítil se svými vojáky z městských bran. Římané jsou obklíčeni. Barbaři se nahrnou na nepřítele, aby zabíjeli. Bitva u Alésia byla Cezarovou nejtěžší bitvou v dekádě velkých vojenských střetnutí, protože, aby porazil nepřítele, musel Cezar bojovat jak vpředu, tak i v týlu. Pouze nejzkušenější vojenské jednotky dokázaly ustát takový nápor. Museli jste být psychologicky připraveni na konfrontaci s nepřítelem v blízkosti, dostačující k tomu, abyste ho probodli 3/4 metrovým mečem. Museli jste se dostat do zóny zabíjení, což byla doslova vzdálenost na délku paže k nepříteli, a v této zóně jste mohli být zabiti stejně snadno jako sami zabít. Ve svých prvních vlastní rukou psaných zápiscích o válce galské Cezar popisuje bitvu. Ani obranné valy, ani příkopy nedokázaly být Galům na překážku při jejich šíleném prudkém náporu. Věděl jsem, že čas pro rozhodující akci je na blízku. Cezar měl velký dar přesně odhadnout okamžik, kdy ve chvíli, když jeho muži prohrávali, popadnout je za krk a vrhnout je znovu do boje. Taková chladnokrevnost a jasná hlava uprostřed velkého nebezpečí. Náhle Galové vidí jízdu Římanů ve svých zádech a čerstvé kohorty přicházející ze předu. Řady Galů jsou prolomeny, někteří utíkají, jiní jsou koseni meči. V roce 52 před Kristem, na pláních před Alesiem, umírá plán o nezávislosti Galie. Vercingetorix se vzdává Cezarovi a ve prospěch Římské říše přináší většinu severní Evropy. Cezarova vojenská tažení jsou důležitá, protože geograficky posunují Římskou říši z původního Středomoří dále do centrální a severní Galie a dále do Německa a do Británie.
Severní Evropa je nyní začleněna do Římské říše a protože je to dlouhodobé, přináší to důležité důsledky. Cezar vyjímá Římskou říši z omezeného světa Středomoří. Nyní se vítězný Cezar může vrátit do Říma. Zastínil všechny ostatní aristokraty, včetně Pompeja. Po téměř 10 letech svého nepřekonatelného vojenského úspěchu v Galii se chce Cezar vrátit do Říma, aby dostal spravedlivou odměnu, aby ho každý uznával jako prvního mezi Římany. Ale jeho protivníci se ho bojí a nenávidí. Nejvíce ze všeho kvůli tomu, že je zastínil. V roce 49 před Kristem mnoho římských aristokratů trvalo na tom, aby Cezar rozpustil svou armádu a vrátil se domů. Ale Cezar se tomu vzepřel. Věděl, že kdyby demobilizoval svou armádu a vrátil se do Říma, jeho soupeři, kteří nenávidí jeho úspěch, by ho zavraždili. Jeho nepřátelé ví, že Cezara nejde zastavit, protože je tak populární a tak jeho život visí doslova na vlásku. Pro Cezara a jeho protivníky nastává rozhodující měření sil a nikdo tomu nezabrání. Okolo roku 50 před Kristem nemá Cezar v Římě sobě rovného. Senát v obavách, že Cezarova moc příliš vzrostla, trvá na tom, aby odstoupil a vzdal se velení armády. Cezar sopkící hněvem vede svou armádu na jih a pomýšlí na invazi do Říma. Zastavil se u malé říčky na hranici Říma Rubikonu. Pro Cezara, pokud by opustil své muže na březích Rubikonu a cestoval do Říma sám, by to znamenalo úplnou kapitulaci před jeho nepřáteli. Cezarův život visel doslova na vlásku. Musel překročit řeku Rubikon, ten malý tok, který tvořil hranici mezi provinciemi a samotným Římem. Pokud Rubikon překročí, ví, že rozpoutá občanskou válku. Pokud nepřekročí, zemře s ostuzen, s poskvrněnou pověstí. Jednu stranu v tomto boji o moc vede Cezar. Jeho armáda, zocelená předchozími 10 lety vojenských tažení, má ve svého velitele neotřesitelnou víru, je mu absolutně oddán. Druhou stranu vede Pompeius. Jeho armáda je ze všech končin Itálie a její loajalita je pochybná. Cezarova popularita, a on si je toho vědom, kulminuje. Obyvatelstvo Itálie se k Cezarovi chová jako k vracejícímu se bohu a vojáci se hrnou do jeho armády. Cezar cestou nenarazil na žádný odpor. Ti, kteří z něj měli strach, se valili jako vlna směrem k Římu. Ve městě vypukl hrozný zmatek a panika. Ti římští občané, kteří Cezara milují, oslavují v jeho ulicích a nemohou se dočkat jeho návratu. Pompeius shromáždil římský senát a sám uprchl tam, kde ho vždy hluboce a silně podporovali, do Řecka. Tím velký generál získal drahocenný čas. Uplynuly měsíce, než Cezar stihnul postavit náležitý počet lodí a vybavit je zásobami, aby mohl Pompeja pronásledovat. Tou dobou, kdy se Cezarovy jednotky vylodily v Řecku, Pompeius již nashromáždil početnou armádu. V lednu roku 48 před Kristem u Farsálu nejmocnější muži Říma zaujali bojové pozice a začala tragická občanská válka. Pompeius velel dvojnásobku mužů než Cezar. Ale Cezarovi vojáci přišli vyzbrojeni mocnou zbraní, smělostí a sebedůvěrou. Pompeius musel bojovat nebo se vzdát. Tak to chodilo u Cezara a Cezarovi muži věděli, že je vždy umístí do pozice, kde jsou velké šance na úspěch. Také měl dobře vycvičené jednotky. Když armáda dosáhla určitého bodu, stala se dobře promazaným strojem. Vojáci si neříkali veteráni bezdůvodně. Jsou velmi účinnou bojovou silou, protože jsou zvyklí na to, co dělají. U Farsálu Cezar zúročil dlouhá léta předchozích vojenských tažení. Jeho vojáci totálně zničili Pompejovu armádu. Samotný Pompeius uprchl.
Cezar ho pronásleduje do Egypta, ale je příliš pozdě. Nakonec je velký Pompeius obelstěn, zavražděn a zabit egyptskými bandity. Hlava je poslána Cezarovi. Antický životopisec Plutarchos. Když mu přinesli Pompejovu hlavu, Cezar odmítl se na ní podívat, ale vzal Pompejův pečetní prsten a truchlil za něho. Bylo to tak doopravdy. Je to velmi anekdotické a téměř se vymykající věrohodnosti, ale dává to určitý smysl. Je to možné, protože Pompeius byl po dlouhou dobu jeho spolupracovník a přítel. A možná Cezar v očích mrtvého Pompeia vytušil, co se může stát i jemu samotnému. V roce 46 před Kristem, když jsou všichni jeho nepřátelé odstraněni z cesty, disponuje Cezar absolutní mocí, po níž celý život dychtil. Řím je jeho. Podniká rychlé kroky k přestavbě města, mění daňové zákony, zakládá kolonie. Stává se první osobností Říma, která vytvořila skutečné impérium. Cezar v podstatě vytvořil pro Řím novou formu státního zřízení, které vystřídalo republiku. Je to vlastně taková předpremiéra toho, co se bude dít za vlády císařů. Cezar to ale dělá způsobem, který vypadá, jako by pohrdal tradicemi republiky. Výsledkem toho je, že se vlastně odstřihnul a izoloval od reality. Cezar není ochoten se dělit o moc s níže postavenými aristokraty. Prohlašuje sám sebe za doživotního diktátora, za císaře. Lidé se strachovali, že pokud se Cezar stane panovníkem, jejich práva volit a vyjadřovat svůj názor jim bude odebrán. Pobouření nad Cezarovou tyranií prostupuje celým senátem a šíří se jako jed. Dokonce Cezarova vlastního ochráněnce Marka Bruta přemluvili ke zradě. Brutus byl zakomplexovaný a upřímně řečeno nemoc pohledný muž. Cezar ho udělal svým blízkým spolupracovníkem a stál za jeho kariérou. Ale Brutus nemohl vystát pocit, že je až ten druhý. Sám si o sobě vytvořil romantickou představu, že je ochráncem římských svobod, což ho přivedlo až ke spiknutí proti Cezarovi. Nakonec v roce 44 před Kristem o idách březnových ve jménu svobody 40 spiklenců vedených Brutem vzalo záležitosti Říma do svých rukou. Antický životopisec Suetonius. 23krát zabodli dýku dostojícího Cezara. Po prvním výpadu nevydal ani hlásku. I když někteří říkají, že když uviděl Marka Bruta, jak se hotoví ke druhé ráně, vyčítavým hlasem mu v řečně řekl: i ty, mé dítě? Mnozí z těch spiklenců byli jeho přátelé, někteří z nich dlouhá léta. Někteří si možná mysleli, že Cezar zničil nejžárlivěji střeženou tradici republiky, a sice, že se žádný jednotlivec nesmí stát vládcem Říma. Určitě propukl vzdor, žárlivost a další lidské vášně a možná se taky zrodila představa, že právě tento čin je nutný pro zachování svobody. Cezarova smrt nenapomohla znovu obnovení republiky, jak spiklenci doufali. Jen prohloubila anarchii, bylo více násilí a časem vzniklo císařství. Myslím, že dlouhodobý příliv nehorázného bohatství do římské politiky, přeměna armády na klienty vrchního velitele jako svého patrona, a silná rivalita mezi aristokraty i touha porazit toho druhého na místo služby vlasti. To všechno znamenalo, že osud republiky byl spečetěn i bez génia Julia Cezara. Byl to jeho příbuzný Augustus, který našel způsob, jak vytvořit císařem řízené římské impérium. Věk císařů začíná a s ním krvavé výboje, brutální represe a nekonečná válka.